Jaké by to pro vás bylo, kdybyste uměli ovládat svoje emocionální stavy? Jak by se změnil váš život, kdybyste uměli si vytvářet pozitivní stavy a kdybyste nemuseli cítit negativní emoce ve chvílích, kdy to pro vás není příliš užitečné? Například ve chvílích, kdy jdete na pracovní pohovor, nebo ve chvílích, kdy jdete žádat o zvýšení výplaty. Já jsem si jistá, že by to pro váš život mělo velký přínos. Takže v tomto videu budu mluvit o technice kotvení. Co je to kotvení? Kotvení je automatická reakce na nějaký spouštěč. Je to něco, co náš mozek přirozeně dělá mnohokrát za den. A některé ty kotvy nás uvádějí do pozitivních stavů a některé kotvy nás uvádějí do negativních stavů. Jak to vůbec všechno začalo? Kotvy, to je vlastně podmíněný reflex a podmíněný reflex byl vytvořen ruským doktorem Ivanem Pavlovem a určitě znáte jeho pokusy se psy, kdy on zazvonil zvoncem, nakrmil psy a opakoval to tak několikrát, až po několika opakováních se v mozku těch zvířat vytvořil podmíněný reflex a potom už jenom stačilo zazvonit zvoncem a psi začali slintat, aniž by byli nakrmeni, protože byli ukotveni na sluchový věm, na zvuk toho zvonce. Takže proč je to pro vás důležité a proč byste se měli naučit techniku kotvení? Takže, jaké máme vůbec kotvy? Kotvy máme například vizuální. Například uvidíte na fotografii člověka, kterého máte nebo nemáte rádi. A už ten vizuální věm způsobí, že se začnete nějakým způsobem cítit. Máte nějakou automatickou reakci a to všechno váš mozek dělá na podvědomé úrovni. Aniž byste si třeba někdy uvědomovali, co způsobilo to, že jste se dostali do negativního stavu. Máme také sluchové kotvy. Já jsem před několika lety se vdávala a měli jsme s manželem československou svatbu, protože on je Slovák. A během té svatby nám hrály písničky z Elánu a já pokaždé, když v rádiu slyším tu jednu konkrétní písničku od Elánu, tak mě to podvědomě automaticky vrací do toho stavu, do toho příjemného, radostného stavu, ve kterém jsem byla, když jsem se vdávala. A potom máme například čichové kotvy. Jaký stav ve vás vyvolává vůně čerstvě upečeného chleba, nebo vůně čerstvě posekané trávy, nebo vánoční pečivo, když se upeče? To všechno jsou kotvy. Také máme chuťové kotvy. Jaká je ta vaše oblíbená potravina? Někteří lidé jsou závislí na čokoládě a když si dají tu čokoládu, tak ten kousek čokolády, ten chuťový vněm, v nich na malou chvíli vyvolává nějaký pozitivní automatický stav. Tak, teď bychom si mohli říct, jaké jsou podmínky kotvení. Už víte, co je kotva, že kotva je automatická reakce na nějaký podmět a už víte, že to můžete využít k vašemu prospěchu, protože můžu vás opakovaně vracet do nějaké příjemné, pozitivní události, která nastala ve vaší minulosti. A tuto příjemnou pozitivní událost si můžete takzvaně ukotvit, můžete ji použít jako zdroj pro další situace, které nastanou ve vaší budoucnosti a které třeba budou nějakým způsobem náročné. Můžete si ukotvit ten klid, který jste prožívali na dovolené, na pláži a přenést si jej například do té situace, kdy budete žádat o zvýšení platu, nebo když budete žádat o novou práci, nebo o cokoliv, co je pro vás důležité. Takže teď si probereme správné podmínky vytvoření kotvy. Aby se v mozku vytvořila reakce na nějaký podmět, tak musíme dodržet nějaké podmínky. Nejdříve musíme kotvit velmi intenzivní stav. Když vás vrátím do té vzpomínky z vaší minulosti, tak je vaší zodpovědností prožívat tu událost velmi intenzivním způsobem.
nejlépe, když to bude asociovaný způsob. Asociace to je takové NLP slovo. Ve skutečnosti to znamená, vrátíte se do té vzpomínky, jako kdybyste ji prožívali právě teď. Další podmínky kotvení, jedinečnost kotvy. Vybereme na vašem těle nějaké místo, kterého se běžně nedotýkáte, abyste si tu kotvu nespouštěli sami. Protože kdybyste si tu kotvu spouštěli sami, potom byste se dostávali do různých emocionálních stavů a ta kotva by nefungovala tak dobře, jak my potřebujeme. A načasování kotvy. Kdykoliv, když na vrcholu nějaké emocionální zkušenosti nebo stavu je aplikován nějaký jedinečný podmět, tak ve vašem mozku se vytvoří nová nervová dráha a podmět a ta nervová dráha se spojí k sobě. Počet opakování. Když vás budu provádět tou technikou kotvení, tak je důležité, abychom ten proces několikrát zopakovali, protože čím více budete používat tu nervovou dráhu, tak tím ta emocionální reakce, ta pozitivní emocionální reakce, kterou chceme ukotvit, se posílí a všechno to pro vás bude účinnější. Tak, více informací o NLP se dozvíte na webu kurzy.nlp.cz nebo více videí o NLP získáte právě na tomto webu.